padni, vole, nerostou to koně. Jedu na koníky. Ježiš. Lano! Lano! Vem ho na launch. Ona tam bude psat jak kráva. Ještě bychom ti měli dát do ruky nějakou sekeru. To víš, to je dvouválec. To je jedno kůň. Pepí, neboj, tohle jak pionýr. Laonko, kolik to má kilovat? Jaký to má výkon? Lána, vem ho na loď, bude větší prdel. Má tam směr. Já vím, a 2 válce. Za to může. Láno, proběhni se s tím. Ne, moc ne, vole. Já nevím, jak se to dělá. Chceš ještě dělat nějaký ty triky takový? A koňovi. Stoupni si na něj a jeď. Já padám do Jeď. Projekt dělají nějaký.